jsi se zbytečně bála, tak tady na nás počkej, jo? My si tak bála, tak tady na nás počkej, jo? My si tady jsme jediný drákové, bílý paně, vlkodlaci. Jak jsi na to přišel, že bych se něčeho bála? Už jsi někdy viděl, že bych se snad něčeho bála, já se nebojím nikdy ničeho. Já jsem to říkal, každá holka, No a náhodou dobře, jak se klepeš 3 kilometry strach, tak se uklidní. Já teda koupím šilupeny, jo? Jo. Zachář, Morálka! Já teda koupím šilupeny, jo? To je přece bílá paní. To je přece bílá paní. To je přece bílá paní. No jenom, že má ruce od krve. Bílá paní. Ale No jenom, že má ruce od krve. No jenom, že má ruce od krve. Dodáčku, ty se třesí. No jenom, že má ruce od krve. No jenom, že má ruce od krve. Ty pičo, Co bylo? Netopírky na kňubu. No, a tak je velký. No a víte z papíru, že by nebyl velký, teda kluci. Vy nechápete, že je tady všecko z papíru a ze sády. Jo. Jste teda naivové. Se ti řekne, veď netopí z papíru a lítá. Co? Dodáčku, ty se třeseš taky. Co to tam bylo? To ale sekne. Jo, jenom, že má ruce od... co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Netopí z papíru a lítá. Lítá. Co? Vidíte toho obra? Vidíte toho obra? Má vysuchaný vlasy teda. Za ty hluci klidně. Tak. No jo, ale co když mu je uprchne? Ukáž, jak se nebojíš.
Se nebojí. Můžu Jo. Ne, fakt můžu. Jo, ještě. Ukáž jak. Ještě. Teď. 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 Část tady. Teď. Se nebojí. Co? Dějka jsou... Co? Dějka jsou lítlí. Tygo. No jo, ale co když mu je utrhnu? A to je dobrý. Není to na nahrávání. Já tě nezapnu, až to bude na to. Ale taky začíná hrát celý. Jo, právě. Ne, já ti řeknu, až to bude na to. Já vás celou dobu poslouchám, celou dobu to zasekáváte. Co to za hovno, ty vole?